Jak se připravit na začátek spolupráce s tvůrci webové aplikace? Ahoj, já jsem Pavel Weber, ředitel Blueghostu a v dnešním tipu si povíme, jak na to. Představte si, že jsme právě vyhráli váš tender a stáváme se dodavateli vaší nové webové aplikace. Jak tedy začít? Musíme se stát partnery. Jak na to? Vy jste dobří v tom, co děláte vy. My jsme dobří v tvorbě webových aplikací. Když tohle dáme dohromady, vznikne vaše nejlepší webová aplikace. Aby se toto stalo, musíme vycházet z toho, že my od vás potřebujeme hlubokou součinnost v oboru, ve kterému vy podnikáte, a naopak potřebujeme vaši plnou důvěru, pokud se týká designu a technického provedení webové aplikace. Tato spolupráce je nejlepší pokryt smlouvu o mlčenlivosti, aby vy jste měli absolutní jistotu, že vše, co nám řeknete, zůstane jenom u nás. Začíná spolupráce. Nejefektivnější způsob, jak to udělat, je komunikovat jeden na jednoho. To neznamená, že se nepotřebujeme navzájem poznat. Za vás i za nás bude na projektu pracovat celý tým, který se musí seznámit a ze svého středu určit jednoho manažera projektu za vás a jednoho manažera projektu za nás, který společně budou rozhodovat o tom, co se na projektu děje, jaké etapy jsou schválené, předávat si příslušné podklady. Pokud ti budou potřebovat součinnost u lidí vevnitř své organizace, naberou si ji sami a zase si ji předají jeden na jednoho. To je způsob, jak se v projektu nestratíme, nezamotáme a jak vždycky budeme vědět, kde jsme, co bylo schváleno a kam jdeme. To, co se nám na základě naší zkušenosti osvědčilo, je na začátku spolupráce udělat úvodní workshop. Jak takovýhle workshop vypadá? Sejde se všichni decision makeri za vaší stranu a všichni relevantní lidi za naší stranu. V tomto momentě čím víc lidí, tím lépe. Protože my potřebujeme pochopit rozdílné biznisové zadání ve vaší organizaci, rozdílné pohledy lidí a ředitelů a manažerů a specialistů na ten projekt. Potřebujeme pochopit vaše biznisové zadání, vaše biznisové cíle, potřebujeme pochopit, jaké jsou vaše cílové skupiny, jak vy vnímáte jejich potřeby a problémy, které ty cílové skupiny řeší. Zároveň vám potřebujeme představit náš tým a odborníky, které na projektu budou spolupracovat. Zajímá nás vznik a historie vaší firmy. Zajímají nás vaše služby a produkty. Potřebujeme popsat, kdo jsou vaši zákazníci. Potřebujeme popsat cílové skupiny našeho projektu, potřebujeme zjistit, jaké máte konkurenční výhody a kdo vůbec je vaše konkurence, potřebujeme probrat vaše obchodní a marketingové cíle, ideálně vycházející z vaší obchodní a marketingové strategie pro tento rok, potřebujeme detailněji probrat harmonogram a rozpočet projektu, potřebujeme se zeptat, jestli máte k dispozici nějaké zákaznické průzkumy, případně jak měříte stávající webovou aplikaci a jaká k ní máte data. Potřebujeme probrat váš stávající marketing a jaké marketingové aktivity tento rok plánujete. Potřebujeme se zeptat na vaše interní procesy a systémy. Potřebujeme nasdílet všechny strategické dokumenty a analytická data relevantní k našemu projektu a samozřejmě se vás potřebujeme zeptat, na co jsme se doteď nezeptali a na co jsme zapomněli. Konkrétní otázky, jak se připravit na úvodní workshop, najdete v popisku tohoto videa. To byl můj poslední tip a pojďme si to shrnout. Jak se tedy připravit na začátek naší spolupráce a vytvořit skvělou webovou aplikaci? Vypište si relevantní lidi pro náš projekt u vás v organizaci. Připravte se na úvodní workshop. Určete si, kdo za vás bude osoba s rozhodovacím právem, která projekt bude s námi řídit. To byl můj dnešní tip. Pokud byste chtěli vytvořit webovou aplikaci, která bude plnit vaše biznisové cíle, neváhejte se mi ozvat. Pokud vás zajímají další naše tipy, najdete je na tips.blueghost.cz.